Tak knihovna se tady nachází v téhle budově univerzitního centra asi 3 roky. Máme tady vlastně celou půlku budovy a knihovna nabízí takové tradiční služby půjčování, vracení knížek, rezervace, půjčujeme knížky z jiných knihoven a máme celou řadu hlavně elektronických zdrojů, databáze, elektronické knihy, elektronické časopisy a tak dále. Jinak ten prostor samozřejmě tady k dispozici 232 počítačů, 6 individuálních studoven, 2 relaxační místnosti, spousta volného místa, Wi-Fi připojení, teplo, světlo, pohodlí. Každopádně myslím, že si tak jako v rámci České republiky stojíme docela dobře, jsme docela známá knihovna, máme celou řadu inovativních projektů, jako je třeba portál informační výchovy nebo meta vyhledávač Xerxes a další projekty, pomocí kterých vlastně vyčníváme nad ty ostatní knihovny. Jak často chodíš do knihovny? Tak asi 2x denně, jak je potřeba, podle toho, kolik mám volna. Kolik času tu průměrně strávíš? 2-3 hoďky, jakdy, jak je potřeba co dělat, nebo kolik je volna mezi vlastně, víš co, seminářema, když je volno. Hodinu až 2 strávím v knihovně. Jak se ti knihovna líbí? A jo, tak je to tu architektonicky docela dobrý a spousta počítačů, multimediálně dobře vybavený. Jo, tak vizuálně se mi líbí průměrně a co se týče vybavení, tak si myslím, že lepší standard. Jaké služby v knihovně nejvíce využíváš? Tak asi internet a kopírku a tiskárnu. Služeb asi internetu, půjčování knih, v případě časopisů. Tak my si hodně zakládáme na komunikaci se studenty, nejenom tady na pultech, ale také působíme v celé řadě sociálních sítí, jako je Facebook, Twitter, máme účet na Vimeo, na SlideShare a v dalších médiích. Zároveň také spolupracujeme se studentskými organizacemi, zejména si třeba vyměňujeme reklamu nebo pořádáme společné akce. Příkladem takové akce je třeba hra Book Hunters, kterou jsme pořádali společně s fakultou multimediálních komunikací a spoustu dalších. A samozřejmě také pořádáme celou řadu kurzů pro nejen pro prváky, ale také pro budoucí bakaláře, magistry a vlastně pro všechny studenty, zejména co se týče třeba vyhledávání, citování, takže se snažíme jim pomoct v tom, aby jako tak nějak jako bezbolestně prošli studiem.